chce to mít asi hodně pevné nervy, když i na podruhý se ti podaří trefit do spartianské branky tak, aby to byl gól. No nervy. Já jsem takový flagmouch spíš, takže já spíš nervy nemám. Já jsem takový, že mám, jak se to říká, lajský, mám všechno uprdele, jakoby ne, jako všechno, že prohrajem, ale že nevnímám to, co na mě někdo hučí, nebo jestli něco písklo, prostě já podle to nevnímám a prostě jsem rád, že jsem to kopech, jsem to kopec, to povedlo. Když Filous vybojoval ten přímý kop, co se ti honilo hlavou? Jak jsi si říkal, co jsi si říkal, kam to kopneš? Že dám gola, jsem si říkal. Já jsem říkal, doufám, že mi to někdo starší nesebere. Ale tak jako kluci mi věří, že mi tohle to jde, tak jsem rád, že mi to nechali kopat. A dá se říct, že tohle to je přesně tvoje parketa? To nevím, jestli tohle to můžu říct já o sobě, jestli to je moje parketa, ale já jsem rád, když můžu kopat trestňák a pár golů jsem dal z trestňáku na jenom tady. Už dlouhou dobu nebyla možnost to kopnout zrovna z takovéhle vzdálenosti. Teď se to naskytlo, je z toho vyrovnávající gól. Jakou má cenu pro Teplice? Cenu mám, doufám, že má cenu velkou. No, my bereme každý bod, tenhle proti Spartě je kort hrozně moc důležitý, takže jsme jenom rádi, že ten bod máme. Sparta ke konci už vypadala trošičku, že odchází. Čím to mohlo být? Tak ona měla tu cestu Evropskou ligou, konečně se jim nedivím, že nemají síly, jako to klobouk dolů před nima tady v tom, co tam dokázali, ale prostě my jsme si řekli, že nejsou určitě tak v psychické pohodě, jako byli v Evropské lize, takže tam necháme všechno a zkusíme je porazit. A podle mě, kdyby se hrálo ještě 10 minut, že podle mě dostanou ještě druhého góla. Když se bavíme o té psychické pohodě, tak vy jste se do ní také museli dostávat po té obdržené brance. Říkali jste si, že vás naštve to, že jste dostali gól z offsideu? Řekli jsme si, že budeme prostě makat dál, že nemáme co ztratit a podle mě to taky vypadalo, hlavně nás fanoušci, dneska to bylo fakt super, kdyby to takhle chodilo každý týden, tak je to úplně něco jiného. Prostě děkuji, teď tady prosadím, to bych jim chtěl poděkovat, že přišli a bylo to super, opravdu. A víc, ty tam máš v Hledišti osobní fanklub? Já tam mám dva osobní fankluby, dole bylo asi 40 lidí, nahoře asi 20, takže jsem běžel za nima, jakože to, škoda, že tady nebyla ta nejdůležitější osoba, pro který jsem dal gól, ale je to, kluci se mi teďka budou smát, že to je moje žena, škoda, že tady nebyla. Taky můžeš vyřídit zkaz takhle prostřednictvím naší televize? Se Spartou jste remizovali na domácím hřišti 1-1, ale nechybilo mnoho a mohli jste se radovat ze 3 bodů. Tak určitě tam v závěru ta velká šance Bahýho. Byčík reagoval dobře, ale jak říkám, ten bodík pro nás zlatý za ten druhý poločas. Určitě zasloužíme 3 body, ale možná by to bylo hodně nakonec. Už si teďka to zmínil, že ten druhý poločas byl od vás opravdu pohledný a bojovný. Ty jsi se snažil, zastřeloval jsi se, co chybělo, aby to tam padlo? No, možná větší klid, já vždycky, když se dostanu do té situace, spíš přemýšlím, jak na zpátek, než aby se koncentroval na to, aby tu bránu trefil, ale já říkám, škoda, aby aspoň jednou jsem trefil tou levačkou bránu, ale to bylo málo. No. Je to ještě v tobě zažitý, že spíš si měl ty defenzivní úkoly než ofenzivní? Tak určitě, já si myslím, že ten můj výkon poslední 2 zápasy, jak jsem se vrátil na tu svoji pozici, byl dobrý a na tom se cítím určitě líp, ale jak říkám, jestli mě trenér postaví jinde, tak to budu hrát, ale možná to nebude vypadat takhle. No. Na druhé půli se tam rozčilo na rozhodčího, že ti pískl filmování. Tak já si myslím, že jednoznačně tam byl faul. Možná, že jsem pozdě jako lehnul si na zem, ale filmování tam určitě nebylo. Já říkám, každý kolo jsou tam nějaký jako protesty na rozhodčí, já se jako o tom vůbec nebudu to komentovat a není to moje věc. No. Ale je tam další karta, to asi u Davida Vavrušky nebude moc pozitivní. No já vím, u mě taky to není pozitivní, ale za takovou věc, když určitě tam by jako bylo zatažený ze zadu, když můžu jít sám na bránu. Jako možná, kdyby to zkusil ještě vydržet, ještě nějaký kroky, možná by se dostal před bránu, ale když už jsem ucítil ten dotek ze zadu, tak jsem zkusil spadnout. Ale kdyby jsme hráli možná proti Brně nebo proti Zlínu, že by to písnul, no, takhle určitě nepísne proti Spartě. A jaká byla Sparta soupeř? Já si myslím, že to není Sparta, která byla předtím, i když musím říct, že možná se vydali do maxima v Evropské lize, když se vydali, ale Sparta je vždycky Sparta. Myslím si, že by měli mít hráče navíc frontu a že by měli udržet tu formu takovou, aby se furt hráli o špičku, jako aby furt hráli o titul. Na vás ke konci zápasu bylo vidět, že fyzické síly máte. Opravdu mnoho nechybělo, mohli jste mít ty 3 body.
tak určitě, že nás ještě fanoušci tlačili do toho, když jsme vyrovnali poslední 5 minut, ale zase museli jsme mít myšlenky v hlavě, aby se nestala zase nějaká taková jako chyba, aby nešli sami na bránu nebo nějaký trestňák, jak byl na Slávii ode mě, ale jak říkám, dohráli jsme to super na polovině soupeře a dopadlo to dobře. Ještě jedna věc, ptal jsem se Romana Potočného, který měl v Hledišti dokonce 2 svoje fankluby. Ty jsi měl dneska svůj bosenský fanklub, tak prozrať, jak se to všechno semlelo? Prostě jsou tam... Čau, taky, napíšem. Prostě je to stará garda, jak jsem začínal já s fotbalem a navíc jsou tam jako některý mladší kluci, kteří se mnou hráli v Bosně, tak jsme si prostě bavili, jestli by jim mohl domluvit tady nějaký zápas, že by zůstali ještě podívat se na nás a prostě to vyšlo nejlíp, že prostě přijela Sparta, taková atmosféra, já si myslím, že si to kluci užili maximálně nejenom tady na stadionu, ale i ve městě, že prostě chválili tady to a myslím si, že budou úplně spokojení tady s tím.